Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
toho, že jste přišli, že jsme měli komu hrát. Chci v rychlosti představit skupinu Zdeněk Hodil. Zdeněk Hodil hrál na trávu. Petr Galata. Lilie Latková zpívala. Tereza Kedle hrála na perkuse a zpívala. Martin Janíček hrál na... Na co jsi hrál? Letterbox. Jo, poštovní schránku. Milan Kramoravič hrál na kytaru. Jindrák hrál na basovou kytaru. A dnes Kuta hrál na housle a zpívala. Kontrabas hrál Petr Tichý. Petr Variu hrál na dechový nástroj a saxofonu. Klarnet hrál Michal Hrubý. Marek Novotný hrál na klavír. Michal Pořád hrál na klávesový nástroj, samplery. Realizoval poslední dva koncerty, díky tomu jsme tady vlastně chceme pokřtít CDčko, pozvali jsme si naše kamarády, pana Zdenka Slabého a Petra Slabého. Tak já bych se rád něčemu přiznal. Čím jsem starší, tím méně uznávám veselý. Ono to pravím z toho, že mě nějak celý život míjela stádnost. Nesnášel jsem stádnost. Od gymnázia klasického, tam jsem přišel nějaký čas po Jaroslavu Seifertovi, nebo po fakultu filozofickou, kde ta stádnost v 50. letech minulého století byla vyžadována a mě byla odporná. Takže já jsem vždycky si říkal, že není třeba lidi obalamutit něčím, co je vlezlé, co prostě je provokuje, aby říkali, ano, to je ono a tak dále. Jedna z cest, to je samozřejmě o stárnost nejen v hudbě, ale v literatuře, ve filmu, vůbec v kumštu. A jedna z cest, vedle samozřejmě báječných muzikantů, vedle báječných skladatelů, je improvizace. Ta improvizace nabývá vlastně od přelomu století stále větší mohutnosti, stále větší zajímavosti. Mě bratři Kořánové připomněli, že jsem o nich psal a o smircích ještě v minulém století, když je o závěru. A už tehdy jsem uznával, že tady se něco hledá zajímavého, neobvyklého. Ta improvizace, to není něco předem daného. Existují naprosto různé improvizace. Třeba anglická, ať už je to od Evena Parkera, ať je to od Archera, dvě různé improvizace. Zcela jiná je třeba holandská s Benningem a s dalšími. Jiná je německá, jiná je švýcarská třeba. Takže to znamená, že ta improvizace je samozřejmě něco dobrodružně vynalézavého, vynalézaného v té chvíli, ale zároveň těží zřejmě z nějakých zdrojů té země, ze které vychází. Já si vzpomínám,
že na jeden z takových prvních improvizačních koncertů ještě v tom minulém století jsem šel s fotografem Františkem Rousem do toho sálu, on měl fotografovat a říkal mi, prosím tě, oni že budou improvizovat, to není možné, určitě jsou předem domluvený. Takže ono v tom minulém století nebylo jasné, že vlastně improvizace má plné právo na život a že je to dobrodružství, že je to překvapivost a tak dále. Takže i proto jsme dneska tady, protože dneska jsme zažili českou improvizaci, zase jinou než jsou ty, které se jmenoval. A to je dobře. Já myslím, že to byl velice zajímavý večer, velice pozoruhodný večer, že stejně tak bude ta deska, kterou si teprve tady v kapse připravuju k poslechu, ale že prostě před tímto orchestrem a před jeho vedoucími, že stojí ještě hodně perspektivního, že ta česká improvizace má svoji zákonitost, má svoje šance a že tady jsme dneska slyšeli, jaké to jsou. Děkuji. Jo, to vyměníme. Ale ne, už dobrý, už dobrý. Tak já bych jenom dodal, že vlastně, když nám byla přečítána ta stará recenze z roku 99, tak jsem si uvědomil, že v té době, možná už o něco dřív, jsem taky poznal tenhle ten orchestr. A potom jsem ho sledoval vlastně poměrně dlouhou dobu v různých fázích a tohle mi připadalo jako takové nebilancování v takovém tom negativním slova smyslu, ale vlastně, že všechny ty elementy se tam propojují v nových dimenzích. Já jsem právě hledal výraz, jak bych to nazval, a napadlo mě, že je to takový expresionistický romantický surrealismus. Že ze všech těchto vlastně těchto elementů, protože ono by se to dalo ještě, co můžu nazvat třeba surrealistický, expresionistický, romantismus a tak dále. Vlastně všechny ty kombinace se tam prolínají a hlavně mi přišla ta hudba dramatická v takovém tom smyslu dramatičnosti, ale těch nekonečně mnoha příběhů, ale abstraktních i jakoby konkrétních příběhů buněk, lidí, vlastně tramvají, oplaků, stébel a všeho možného. A to si krásně vlastně, já nejsem příliš velký přítel takových projekcí, kde většinou to, ty věci jako nesouvisí, je to jenom na efekt, a které mi to nepřišlo vůbec na efekt, ale jako věc, která se v naprosté symbioze nějak doplňuje. Tak to je můj takový postřeh k tomu, já předám mikrofon tady někomu za sebou, abych mohl.